Často mi píšete ohledně jednoručného backendu. A já jsem slíbil, že natočím video, jak tento elegantní, ale hodně, hodně náročný úder zlepšit. V dnešním videu si ukážeme časté chyby, 7 bodů, které je potřeba udělat, abychom jednoručný backend zahráli správně. Ukážeme si i 3 cvičení, jak tento úder zlepšit. A na závěr vás čeká, jako obvykle, jeden extra tip. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme na jednoručný backend. Jednoručný backend je náročný úder, asi ten nejnáročnější. Je vlastně ještě náročnější než tenisové podání. Přece u toho podání máme v podstatě dost času, což u backendu obvykle nemáme. Většina začátečníků nebo rekreačních hráčů hraje právě jednoručný backend, i když je mnohem náročnější. Ale já to trošku chápu, protože když vidíme v televizi světové hráče, jak hraje Federer, Wawrinka, Gasquet, tak v jejich podání ten jednoručný backend vypadá neskutečně elegantně a hrozně snadno. Je pravdou, že obouručný backend je technicky snažší, ale co jsem slyšel od rekreačních hráčů, tak jim připadne právě obouručný backend nepřirozený a proto hrají ten jednoručný. V dnešním videu si ukážeme jen ty nejzásadnější body, které je potřeba udělat proto, abychom tento úder zahráli správně. A začnu trošku z prostředka. Kdybyste si měli pamatovat jen jednu věc z tohoto videa, tak tou věcí nebo tou radou je hrajte jednoručný backend před tělem. Díky tomu zamezíte spoustě dalších chyb, které tím vznikají. A druhou nejdůležitější radu vám řeknu na konci videa. Tak vydržte. První důležitou věcí je správné držení rakety na jednoručný backend. Těch možností je samozřejmě víc, ale začátečníkům nebo mírně pokročilým rekreačním hráčům doporučuji samozřejmě backendové držení a aby spojnice palce a ukazováčku byla na druhé hraně od vrchní části držátka. Pak to vypadá nějak takto. Dalším důležitým bodem je samotná příprava na úder. V momentě, kdy soupeř odehraje míček, tak my uděláme split step. O tom jsem mluvil ve videu o returnu nebo o volejích, tak koukněte. Po split stepu jdeme hned do nápřahu. Vytočíme ramena a následně běžíme k balónku. Hodně rekreačních hráčů udělá tu chybu, že se rozběhne k balónku a raketu má takto před sebou. Potom udělají ten nápřah pozdě zahrají úder a balonek poletí bůh ví kam. Při jednoručném backhandu je důležitá práce nohou. U pravorukého hráče máme váhu na levé noze. Před samotným udeřením přenášíme váhu z levé nohy na pravou. V momentě úderu máme váhu na pravé noze. Míček udeříme před pravou nohou a následně uděláme projítí úderu, kdy levá noha jde mírně do boku. Samotný úder potom vypadá tak, že vytočíme ramena, ale u jednoručného backhandu je musíme vytočit ještě víc než u toho obouručného. Soupeř by měl vidět naše lopatky. Jak říkám, vytočíme ramena u pravorukého hráče, pravé rameno směřuje do balónku, jdeme do úderu, tady je důležitý mít nataženou ruku. V momentě úderu mám nataženou ruku a takto míček udeřím. A pak následně úder protáhnu. Rekreační hráči často dělají chybu při protažení úderu. U protažení úderu je potřeba z bodu úderu pravou rukou u pravorukého hráče protáhnout nahoru, ale velmi důležitá je práce i té nehrající ruky. Raketa jde dopředu a levá, u mě levá ruka, jde na druhou stranu. Vypadá to, jako kdyby čekal na obejmutí. Nikdo nepřišel, ale jak říkám, pravá ruka jde nahoru, levá na druhou stranu. Tím získáme stabilitu a oporu a i více energie pro samotný úder. Pokud necháme nehrající ruku takto u těla,
pak se přetočíme a úder strhneme do boku, což nechceme. Toto byly ty nejzásadnější body, které je potřeba udělat, abychom jednoručný backhand zahráli správně. Nyní se podíváme na cvičení, které nám pomohou jej zlepšit. Úplně skvělou tréninkovou pomůckou, která ale bohužel je dost opomíjená, je tréninková stěna. Ideální je stát blízko 2-3 metry od stěny a jen zvolna zkoušet jednoručný backhand. Zaměřit se zejména na to, že udeříme balonek před tělem. Když si budeme jistí, můžeme jít dál od stěny a zkoušet si rychlejší míče. Další možností, jak si můžeme zažít správné pohyby u jednoručného backhandu, je takzvané stínování. Nepotřebujeme kurt, soupeře, balonek, stačí nám jenom nějaký malý prostor, třeba obývák, a zkoušet si tyto věci, které jsem popisoval, si zkoušet na nečisto. Je to o tom si zažít tyto správné pohyby. Potom je daleko snazší je předvést na kurtu. A další možností, jak natrénovat jednoručný backhand, je sám sobě házet balónek a následně odehrát jednoručný backhand. Výhoda je v tom, že máme čas, klid, nemáme tam soupeře, který by byl nervózní a čekal na náš úder. A na závěr tu je slibovaný extra tip. Chytneme správně na backhandové držení, přidáme druhou ruku a odehrajeme obouručný backhand. Ne, dělám si legraci. Jak jsem říkal, obouručný backhand je technicky snazší, ale nebudu vás přemlouvat. I mě samotného baví víc hrát. Někomu tady kradou auto, ale moje to není, takže pokračujeme dál. Jak jsem říkal, obouručný backhand je technicky snazší, ale chápu, i mě jednoručný backhand baví daleko víc, ale v našich končinách na antukových dvorcích je to opravdu hodně, hodně náročné zahrát správně. Například, když balonek odskočí opravdu hodně vysoko, tak ho zvládnout jednoručem není žádná legrace. Jak jsem říkal, nebudu vás od jednoručného backhandu zrazovat. A budu rád, když mi pošlete video vašeho jednoručného backhandu a třeba vám i poradím. A berte to z té lepší stránky. Vy se pořád ještě můžete zlepšovat, kdežto já už budu jenom horší a horší. Takže buďte pozitivní, trénujte a uvidíte, že jednoručný backhand určitě zvládnete. A pokud se vám video líbilo, tak ho lajkujte a sdílejte. Budu moc vděčný. A sledujte náš kanál, blog, Instagram a Facebook. Ciao.